Čus lidi, z dalšího videa a dneska tady máme další videjko tady z našeho oblíbeného dropu s banánem. Dobrý večer. Den. Už je večer, pravda. Dobré, tak máme večer, dobře. Nicméně dneska teda máme teda finální part, což doufáme, že teda to dáme všechno tak, jak jako budeme chtít, že tam bylo něco insane hard, takže to doufám, že to dáme. Nicméně, měli bychom dát tadyhle ty speciální levely, co jsme si tady minule otevřeli a zároveň ještě bychom mohli zkusit znova dát ty mixed levels, pokud to nedáme, no tak jenom sebereme trofej a půjdem. Protože jako prostě to nedáme, no tak aspoň aby jsme to jen dodělali, jestli se třeba náhodou něco nestane, třeba, já nevím, otevře se, jo, že děkujeme za hraní. No ozaj, ibaže thank you, zahrajte si druhou část. Tady máte druhou část, můžete pokračovat. No. OK, tak čím začnem? Tady máme hard mode, redo mode. Tak jdem redo, to bude easy, tak se připravíme. Toto je redo mode, ale je to... Jo, ale je to hard. No to je hard redo mode. To nevidím nič. Jo, tady mezi tím, krása. Dobré. Už vím, jako už to půjde. Tady takováhle ještě děura. Počkat, tady. Dělej. Dobrý, ježiš, dělej ještě rychlejc. Pospěš si, dělej, tady, tudy. To jsou děury? Teraz kde, aha. Tu. Dobrý, jsem tam, pojď. To bylo jen tak, ale myslím si. Dobré, už to mám. The trophies on special levels are hidden. Prosím. Kde? To budou, proto tam jsou ty děury na 100%. Tam já jsem viděl vždycky nějakou děuru, vždycky takhle třeba tady byla takhle děura, jo? Čože? No. Tak to musím sbírat ještě cestou, když jdem hore, hej? No na to kašlem. No tak to ne. Prostě udělali jsme to, takže nazar. Jdu vím prostě, no tak čo se budem? Ne asi, tak. Máme hard mode. Si tam spawn point sem. Mohl bych taky, no he, yeah. Jo. To je nějaký DNA, ne? Hele, no ano. Hele. Těsně. Aj já těsně. Protože já si dám rychle taky spawn point. Ano. A už vím, ako to mám skočit, yes. Jo. Ano. Dane. Máš to? Aj, skoro jsem to zase dal. Zase? No, aj předtím jsem to skoro dal. Ano. Pojď. Tak nic, skvělé. Ježíš Maria. No tak jakože, víte čo, toto se mi nepáčí vůbec. No tak, ale... Už ale kousek. Já to spravím, počkej. Jo, uděláš to? Teraz! Moc jsem držal toto, šípku. Co? Šípku si držel? Teda víc. Jiného? Ačku. Ajajaj. Já jenom dropper se tam. Dropper má rád. No, já se vždycky před to spadnu, jakoby trošku. Klik? Ne! Teď jsem vedle toho zase. Já nevím lidi, tohle jsou fakt těžký levely, yes! Jako už. Máš yes, to? Mám to. Já jsem tě se vedle do toho, no. A dobře, tak banán to dal, tak skvělý. A teraz jakože... No ne... Co? Tu nikde není toto? Hidden? Secret? Asi taky není, nebo já nevím. No mě se to hledat nechce, tak nevím. To nehledej. To se neoplatí. Nicméně, tady mám další special level, tady je difficult median. Aha. A redo mode. Ale je to hard mode. Tak jdem sem ještě. Pojďme tu. Wow. Ty kráso. Čože? Wow. Mám to! To ako si... Nevím, ale mám to. To si robíš sandu. Jako fakt to bylo jen tak, teda musím říct. No tak toto se nedá, pane, to jste jak udělal tohle? Mám to. Já to zkusím ještě zo párkrát, a to nepojede, tak běž. Jaj, no pojďme ďalej, no. To se neoplatí. A dobře, tak. War Builders level completed mi to tady napsalo. Kde? Napsal mi to tady, má v chatu. Já už jsem ďalej v tomto. Já se schválně kouknu? Ne. Dobře, tak ty jdeš na redo, nebo co to je? Hej, press to start.
Budem zo srandy sa pozerať, že kde môže byť nejaký secret. Ja si myslím, že to bude nejaká taková tá ďoura. Tady byly vždycky takhle ďoury, ale neviem. No, ale neviem nájsť žiadnu. Tady dlho nejaký? Neviem, kde by mohlo nieco bejt. No, ale mohlo byť niečo. Aha, tu na to je. Jo a jo. Tak to seber a ja jdu dál. No, ja počkám, kým mi toto vyprší hento. Já to aspoň dodělám a ty to sebereš. Já. On by ti to měl vypršet za pár minut, sekund, hodin. Hodin. Já jsem to teda dokončil. No. Ještě furt? Hej. A už mi to skončilo. A, super. Dobré, takže... A co to je? Co to tam máš? To je taký magma oný, ten. Jo, jasně. Že special trophy, tak super. Teraz sa musím zabiť, no, paráda. No, ale tak už sme to splnili vlastne, ja som zobral trophy, takže môžeme ísť. Máme tady typ Rage Alert. To si necháme nakonec a teď Rage Alert taky! Tak temno! Toto je insane hard. Tyjo, ale ježiš, ale to, musím říct, že to fakt je hezky udělaný. To hej. Vole, tam nic není vidět. Aha, to je čierne, dobre. To je všechno, no, je to čierne, áno. Ale akože, ja som myslel, že sa skočí cez ten stred, ale to tam je blok. No, ja neviem vôbec kudy, ako, pretože tam je to všechno černý. Ježiši Kriste. Vážne do prostředka potom. To fakt? Ve prostředku je jedinej možnej blok. No ty vole, tak toto čo je? No nehovor mi, že to spravil. Jo! No... Ja to nechápem. Ja to mám. Ty môžeš... Už natrénované. Hodiny dropru, on stále hrá iba dropper, podľa mňa. Trénuje. Kámo, ale ja si teda musím priznať, že ja v poslední době som začal tie dropry trošičku víc točiť. To vidějí i takhle jako i lidi to vidějí, že ale já nevím, prostě mě ty drobny baví, jaký blbosti prostě, že furt jako máš nový a nový a jako... A máš aj toto, našel takový si ten trofej? No? Ne. No tak to pojďme na další. Tady nemáme nic, no, nemůžu to nějak najít. Máme jednu, počkej, je to tam dál? No když tak si můžeme nagivovat. Dám je to sem. Ukaž to. Vidíš, special trophy, tam je. Oh. No, dobré, tak už máme teda jenom jednu. Tamhle je special trofej. Kde? Dole. Aha, a to je slime block. Tak... Aha. No, tak to není počkej, já jsem šel na něco jiného. Já jsem šel do zlýho, no. Lomeno kill. A kde je rychle, slime block? A tady si dám... Lomeno spaven... počkat. Spaven... Point. Tak. No, tak ja neviem, jak to máme ale udiať tak kopy. Jak? Počkej, akože viem, ako zobrať tú trofej. Jo, jasné. Uiii. NE! Tam skočíš a to by ťa malo odraziť späť. Jo. Ja som to ale nedal. Aha. Tak to udiaš ty? Dobre, mám to, idem zobrať trofej. Dobře. Dobre, mám trofej. Tak. Ja som vážne spadnú do tý lávy tam rovnou. Jaha. Nie. Sakra. Tak znova. Ježiši, proč padáš rovnou? No, asi tak. Tak pojď. Ano. Já jsem... Ne! Já jsem zle skočil. Já mám... Trošku... bug. Takže já si musím dát kill. Taky. Taky bug. No já jsem viděl všechny věci za mít. No zase. Mně se nějak špatně načtou vždycky čanky, nevím proč. Takovýhle problém jsem měl i předtím, jakoby. Tak toto už je hardcore, toto je strašné. Jo? To se nedá. Ale to jo. Se... Jo, zase to půjde. Tak to nepůjde, to se nedá. To se pozri, čo je tam ďalej. Takže neviem, pokiaľ si sa dostal, ale to jo, je... Jo, ja som to tam videl, že furt ako budeš skákať. No, tak to je už iný hardcore. Tak, poď. Joj. Ne, ja som kokos, ja som sa zastavil.
Takže ještě jednou, ale jo, jako nejde špatný. No prosím, teraz musím trafit ten slime blok. No, těsně. Ale už jsem to preskákal. Dobré, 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 tak pojď. A dolů. Já už jsem to preskákal. Takže to máš hotové? Nie. Jo, jo, máš to hotový, nemusím tam už chodit, co? No, musíš. Ježiš, no. Tak, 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 prosím, prosím, traf sa. Lidi, to fakt, ta mapa, je to těžký, ale pro, já nevím, pro mě to vypadá, že to je lehký, jo. No. Ale je to těžký jako sviň. Lebo ty máš natrénované. Ty jsi dropperky prostě už od narodenia. No, trošku. Tak. Teraz to už půjde. Ale, podívej na láva, to vždycky nevypočítáte to. Wop. Tak, a prosím, ano? Teraz sa musím trafiť. Áno. Veď som dopadol na ten blok. A zomrel som. Ale nedopadol. Fakt. Presne na ten blok som dopadol. Ja taky. Vidíš? What? No. Je to nejaký fake slime blok? Nemôže byť fake. Neexistuje. Jo, nejfake je jenom jeden. Nejfake je iba jeden. Hej, a musíme to dát, banáne, to dáme, věř tomu. No veď čak, já se snažím, ale... No, teraz slime block trafím, prosím. Ano, tak a pojď. To se nedá. Jsem na něho dopadl, přesně na ten slime block a aj tak má to... Ne toto. Já jsem si tady dal nahoře spawn point a prostě budu jenom skákat. Ne. Že prostě já bych se rovnou respavnul tady, že jo? Aha. Bych nemusel furt klikat ty tlačítka tam. Wop. No to se, ale to je fakt blbost. Já jsem na to skočil, na ten slime book přesně. A nič. Jsi si respavnul úplně jinak. Aha, já jsem zle skočil. Já taky, já se vždycky úplně respavnul úplně jinak. Na vždycky stranu. Pak jenom běžím jenom a... Hej. Tohoto už nemá... Ne. Bože. Je to špatné, banáno. Je to velice... Ale... Tak, dobré. A teraz se len trafit na ten slime block, prosím. Yes! Má... Dal to? Ještě do vody musím skočit. Ty kokos! Co tam je? Já už jsem to skoro... Já jsem byl těsně při té vodě a jsem to netrafil, ale už jsem tam byl. Už jsem tam bol, skoro. Počkej, abych se ještě dostal já, pak to můžeme přeskočit. No já to tady jí dobré, do dobré. My neříkej, že tohle to už nedáme. To už je poslední tento, a chápeš? No to předtím ten černý byl úplně jednoduchý oproti tomuhle. Je. Jaj. Hele, já můžu takhle si úplně naplánovat, kam půjdu. Yes, prosím. Prosím. Do. Už to mám, už to do. Mám. Ano. Mám počkej to. Počkej si. Yes, voda! Mám to. Takže máme teda dvě, máme dvě trofeje. No, zo šestich. Či z kolkých? Hej. Hej, ještě čtyři nám chybají. Ještě čtyři asi nedáme. Ale dobré. Aspoň že tak, dobře, tak zkusíme teda ještě ty mixovaný, jednou si je zkusíme, jednou dvakrát, aby jsme věděli. Já jsem si teda ještě spawn point tady. No, to jsme jako nedali jsme to, no, jako to bylo hodně těžký. Fakt, nevím, jak to mám tady udělat tím mladším. Už vím, proč jsme to nedali. Jo, já taky. No to se nedá, to je... Dobrá, no tak... To je easy, ale to je asi insane. No. Já jsem se dostal přes tu džouru tam. A já, ale dělej ne. Já jsem se nikdy nedostal skoro přes tu džouru. Do kelu. Jaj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 
Yes! Máš to? Yes, mám to. To si... Yes, máme Já málem teda, ale dobrý, máme teda to, máme to hotové. Máme school další. Congratulations. Já se portnu na tebe. Dobré. A teraz, které ještě nám chýba? Ještě hard.
Mixavel. Aha, no, tak to už nebude také ľahké. Tak jak jsme to tady dělali ještě předtím, tak i v minulém díle, ale to jsme věděli. Když já jsem supportnul a tohle zase. Aha, já jsem mám zle nastavený spawn point. Já taky. Tak, teraz to už bude v pohodě. Takže spawn point? Je, ty jsi supportnul sem už, takže já budu mít spawn point zase tady. Aha. Ojojoj. Takže pojď, pojď, pojď. Ne, jinak. Já jsem dobrý nápad, já si tu dám tiež spawn point, lebo nechce sa mi klikať stále tlačítko. Ne! No, tam to nepojde takto stredom. Poď ale! Už! Boha. Asi viem jak. Aha. Tak aj mňa to nauč. Ech. No, tak ja neviem. Nenaučím, tajomstvo. Nemôže byť. To už som to mal skoro. Jo? Ja už akože... Ja sa teďko přes ten prostředek dostať nemôžu vôbec. Ale předtím sa přes ten prostředek dostal daleko už. Ja sa cez ten stred neviem dostať nikde. To sa nedá. No, kašlem na to. Hezky přes roh. Ne! Aha, tu je ta hlava. Takže skúsim ísť takto. Jo, teď jaký mám hlavu? Ako som to šiel? Aha, takto. No tak tudy, ne? Tudy. Neviem, keby som vedel aspoň, kde je tá hlava. Ja taky už neviem. Oh my god. Ja už proste, my... Skúsim ísť takto. Lidi, co tady mám rozmlátit? Napište mi do komentářů, co mám rozmlátit. To není dobrá strana. Mám to! Fuck! Yes! Tak já to... ty už si supportol toto naspäť? Ne, jsem tady dole. Dobre, lebo já se nemůžem jinak dostať. Kámo, já jsem to dal tím prostředkem. Tak to se nedá. To si čaroděj potom. Congratulations, mi to píše. Já se portnem na teba. Tak jdem budem nahoru, dáme tady ještě ty bossy tam a ty mixovaný. Počkej, jako se ty voláš? Velké V. Ano, já jsem velké V, zdravím. Tak jsem dal TP Vendali a nič. Aký target, to čo tam mám napísať? Neviem, počkej, tak ja to dám. Tak ma portni, lebo ja to neviem, ja to... Windows 10 edícia, ja to nepoznám. Dobre, tak banánko, hoď tam poslední. BUM! Jíííí! Máme to, super. Stalo sa niečo, nič. Sice sme neudiali tady tuhle ty special trophy, ale víte co, znáte jako takovýto přísloví, že to, co si nenačítuješ, to nemáš. Přísloví. Stačí, když dáte prostě jen potom game mode a ono automaticky vám to samo jakoby nagivuje ty věci, takže prostě když to tam pokud dáte, tak jako nic se jako vlastně nestalo. Aha, já jsem čekal nějaký obrovský, nevím, výbuch. Ceremoniál, nic se neděje. Tohle se stane. To je všetko. O, ne! Ty jsi to zničil. Banán, krade! Ty jsi to zničil. No, nicméně, tím pádem asi všechno z týhletý... kolekce map. Doufám, že se vám videjka líbily z těch dropů, protože fakt jako musím říct, že hezký mapy tam byly. Nicméně, tohle bylo vážně všechno, doufám, že jste si videjku užili, pokud hodíte like, banána tady bouchnem. A já tě babu bouchnem naspäť. A uvidíme se někdy. Ahoj. Tak je čus.